Dobrý den, dámy a pánové, zdravím vás a vítám vás u další lekce, u další epizody z intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes pokračujeme v koncovkách mužského rodu životného, totiž maskulin animát, a zajímá nás množné číslo a koncovky v nominativu a v akuzativu, hlavně v nominativu. A dnes budeme mluvit o slovech, která mají v nominativu koncovku ové. Jsou to obvykle krátká slova, jednoslabičná, to není úplně 100%, ale obvykle ano, jedna slabika. Například Ital, to jsou 2 slabiky, ale všechno ostatní tady je jedna slabika. Potom jsou to slova, která mají na konci A, slova mužského rodu, která mají na konci A. Pozor, ne ista. To jste mohli vidět v minulém videu, že tam je koncovka jiná, takže a, kolega, hrdina a podobně, předseda. Dále jsou to slova, která mají koncovku og, nebo om, nebo ál a další. Vlastně to, co vidíte tady vpravo, to všechno jsou původně cizí slova. Takže tady můžu napsat další cizí slova. Původně nečeská. Nejdřív budu psát formy nominativu, to znamená první pád, kdo co. Ke každému slovu řeknu nějaký příklad a až to všechno napíšu, tak ještě uvidíte také formy akuzativu množného čísla, to znamená koho co. Například to jsou, kdo co, vidíš ty, koho co. Jdeme na to. Na schůzi byli všichni členové družstva. Nebo dámy a pánové, vítejte na naší konferenci. Občané Ruska se nazývají Rusové. Na oslavě byli všichni jeho synové. Lidé z Velké Británie jsou Britové. Ve starověkém Řecku ovšem rozhodovali bohové. Lidé z Řecka jsou Řekové. A lidé z Itálie jsou Italové. Dříve nebyli prezidenti, ale byli králové. Byl tam jeden můj kolega, ale potom přišli ještě další kolegové. Myslím, že hasiči jsou hrdinové. Psychologové jsou lidé, kteří pomáhají ostatním s psychickými problémy. Archeologové jsou lidé, kteří vykopávají předměty, které jsou velmi staré. Předměty, to znamená věci. Učitelé jsou pedagogové. Astronomové pozorují vesmír.
Ekonomové čekají, že bude krize. Intelektuálové mají rádi různé teorie. To jsou dlouhá slova. Tak. Všichni naši kolegové jsou profesionálové. V televizi jsou populární filmy a seriály, ve kterých jsou detektivové. Filozofové jsou lidé, kteří se snaží odpovědět na životně důležité otázky. Tak v minulém videu jsem vám řekla, že někdy jsou slova, u kterých je možné použít také asi nejfrekventovanější koncovku pro mužský rod životný v nominativu, a to je koncovka i. Takže i tady vám ukážu slova, u kterých je to možné. Takže může být v nominativu také i. Tak to může být například u slova pán. Tak nejenom pánové, ale také páni. Rus, a tam bych řekla, že se to tak moc nepoužívá, takže Rusové nebo Rusy. Také u slova Brit, Britové nebo Briti. Řek, Řekové nebo Řeci. A ještě u slova Bůh, bohové je jedna varianta a bozy je druhá varianta. U těch slov člen, syn, ital nebo král to v příručce spisovného českého jazyka není uvedeno. Řekla bych, že u slov člen nebo syn by to lidé mohli někdy používat, ale správně by tedy mělo být ové. U koncovky a to nemůžeme použít. A normálně také ne u těch cizích slov. Kdyby ale někdo chtěl tady použít jenom i, tak by musel změnit g na z, takže psycholozi. Ale opravdu je tam správně ta koncovka ové. Tak a teď se podíváme na akuzativ plurálu. Takže pozvali jsme všechny členy našeho družstva. Pozvali jsme 3 pány a 2 dámy. Znáš nějaké Rusy? Má 2 syny. Znáš nějaké Brity? Jaké znáš řecké bohy? A znáš nějaké Řeky? Jako lidi z Řecka? Jak dobře znáš Italy? Naše země měla dříve v čele krále a ne prezidenty. Pozvali jsme kolegy. Všichni oslavovali hrdiny. Budeme potřebovat nějaké psychology. Dívali jsme se na archeologii. Hledáme nové pedagogy.
Znáš nějaké astronomy? Potřebujeme nové ekonomy. Máš rád intelektuály? Potřebujeme jenom profesionály. Jaké znáš slavné detektivy? Sherlocka Holmese nebo Hercula Poirot. A máš nějaké oblíbené filozofy? Tak myslím, že tohle už nám stačilo o podstatných jménech, o substantivech. A v příštím videu se podíváme na adjektiva. Takže několik dalších videí v našem kurzu se bude zabývat přídavnými jmény. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a jestli můžete, podpořte mě taky finančně, staňte se mými patrony. Tady v rohu najdete odkaz a můžete být mými patrony přes PayPal. A nebo si můžete koupit například něco na mých stránkách www.janaslav.cz. Přeji vám krásný den a budu se těšit na shledanou.